Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Vachler. Petr Vachler tady byl před pár lety. 18 let. No, ale... To je jako včera. Je televizní producent, režisér, jsem vynálezce českýho lva, který ho pak předal, že jo? No, předal. Bo ti ho vzali teda, no. Byl krásně příjemně znárodněn. A já jsem za to strašně rád, jinak bych nedělal daleko. Jinak bych nedělal všechno, co teď dělám. No, ale on má být jako národní. Ale samozřejmě, Honza Svěrák mi tenkrát říkal krásnou větu. Hele, víš, Petře, máš tu smůlu, že si vybudoval prestižní národní cenu a národní cenu jako jedinec nemůžeš vlastnit. Nemůžeš vlastnit. Tak nám to odezdej. No. A já všem za to děkuju, že se takhle stalo, protože no. Do dneška, když si představíš, že bych dělal ještě dalších 20 let, Honzo, to by bylo moc. Ne, to by bylo je kus pravdy tohleto, když je to národní. Ale všechno se mění, všechno se mění. Já si těším, až tobě přijdu po třetí, protože když jsem u tebe byl poprvý, tak jsi mi dával kachnu a teď koukám, že už tady mám kamarády skoro vegany a že doufám, že až přijdu po třetí, tak tady budeš sám. No, ale ty jsi tohle dělal, no to jsme probírali už před těma lety, ty jsi už na tom byl zavet to, že bylo veganský občerstvení nebo jaký, vi? Hele, Honzo, bylo veganský a vždycky do 2 hodin bylo pryč. A bylo to krásné. No, když tam nic jiného nebylo. No, samozřejmě. Tak, já taky, pak už žeru i nástěnku klidně. A já jsem pořád si říkal, kam se ty nástěnky ztrácejí. No, a ty chodíš v Boston, to mě těší. Mě hned začalo zápas na nohou trošku. Hele, ale mě dneska taky. Jo. No, mě dneska taky. Já nevím, kolik je tam, jestli -3 nebo -4, tak bude no, to těžký. -4, no. -4, je to náročné. 9 let už takhle na boso a i ve sněhu a v zimě a v horách a je to někdy Honzo náročné. Je, já si na noc beru dokonce ponožky i do postele. Dvoje? Ne, jedny. Někdy. Jako v zimě a nebo v létě nebo jako... No, jakmile se nemůžu dohřát, tak jo. Si je vezmu. Barva. To mi je jedno, tam hra, hlavně ať jsou termo. Jo. No, ale to, když takhle chodíš v Boston, tak to víš, to si můžeš něco přivodit, když je také -5 nebo to, tak se můžeš nastydnout, no. Hele, za 9 let jsem se ani jednou nenastyd, já jsem to skončil 38. den půstu, jsem se rozhodl, že zahodím boty. A jak jsem je zahodil? Od té doby v horách, ve sněhu, na vodě a tak dále. A kolik let? 9. 9 let. Ale musím ti říct, že když někdo jde v zimě jako v horách opravdu, tak je to docela náročný, protože po 2-3 hodinách třeba, když je třeba, já nevím, -10, -15, tak to tam začíná trošičku jako ty prsty na konci černat, takže už si na to dávám bacha. A co ty chodidla, nemáš to moc sjetý dole? Hele, je to paradox, ale... Je tam vzorek ještě nějaký? Vzorek tam je, ale klouže to víc než s botama. Jo, je to, protože to je, já jako vegan mám kožený boty a jezdí to teda po sněhu, to jezdí jako blázen a po ledu taky víc. Takže vlastně jako, já bych někdy ty boty bral, ale prozradím ti tu věc, že možná zvažu v rámci zachování mých nohou a prstů, že přece jenom některé ty zimní měsíce po těch 10 letech zvažuju, že bych na ty nohy byl hodnější a dal jim sem tam nějakou obuv, když budeme chodit po horách. No tak uvidíš, jak má ti omrznou 2-3 prsty, tak už potom... Většinou 1-2, ale ono se to vždycky ukrbu jako srovná, potom se ta kůžička odloupne. Ale zajímalo mě to, jestli onemocním, nebo onemocnil jsem. No to ne, tak to je obdivuhodný. No ale teďko jsi měl premiéru filmu, jak se jmenuje? Tajemství a smysl života. Tajemství a smysl života, který jsi dělal hrozně dlouho. Je to takovej, taková... Přes 10 let. Taková tvoje důležitá, jaksi zpověti aktivita, ne? Je to takový duchovní film, nebo jak bys ho nazval? Hele, Honzo, já jsem ten film dělal úplně pro všechny. Říkal jsem si, že objevím tajemství a smysl života. Začal jsem to vlastně někdy v roce 2009 o tom přemýšlet, když jsem zažil v Xochitlcu v Mexiku, vlastně, když jsem mluvil pravdě a lásce ve skupině asi 20 lidí, tak jsem vlastně zjistil, že svět se skládá z vibrací a frekvencí. A když to zažiješ normálně z mluveného slova a najednou si uvědomíš, že všechno je jinak, tak jsem pomalinku začal psát scénář, začal jsem ty věci dávat dohromady a 2013 jsme začali točit. A dotončili jsme 2023. No ale tak tam jsem nějaký přestávky mezi tím, ne? Hele, nebyla přestávka, protože rok a půl se psal scénář.
Pak jsem zpovídal nějakých 103 lidí, 59 jsem z toho vybral. Z těch 59, a je tam Raymond Moody, Deepak Chopra, je tam Lorna Byrne, Anděle v mých hlasech, Don Miguel Ruiz, 4 dohody. A já jsem je zpovídal, osobně jsem se s nima setkával i několikrát. A pak jsem z toho vybral ty nejlepší odpovědi a když jsem to celý dal dohromady, tak mi z toho vzniklo nějakých 180 stránek, který jsem stuknul na 160 stránek a 2013 jsme začali točit. A pak ještě v průběhu těch let jsem vyspovídával další lidi. A další jsem hledal. Třeba jsem našel učitela Dona Miguela Ruize, což je autor 4 dohod, Roberta Cervantese v Mexiku, tak jsme zase s ním točili a takhle se to pokračovalo. Dobře, ale to hlavní téma teda, nebo ten obsah hlavní toho filmu, kdybys to tak stručně měl popsat? No tajemství a smysl života. Tajemství a smysl života. Co je tajemství pro tebe, života, Honzo? Pro mě? No já bych takhle ti položil tu otázku, kdybych dělal s tebou ten rozhovor. No já bych na to asi nechtěl takhle odpovídat. A jak bych tak asi na to chtěl odpovědět? Ne, tak já mám určitou antipatii k mudrování, protože si myslím, že na to nejsem disponovaný. Ale já tam nemudruju, to je film pro všechny, to je... Já to vím, ale já se trošku ostýchám říkat tyhle věci. A smysl života? Taky se ostýchá, se stydlivý člověk. Se. No. Jako moderátor to chápu, že se stydlivý. Ne, tak já můžu říkat kraviny, to mi nedobře, ale když ode mě chceš nějaký hluboký myšlenky, myslím si, že jeden z velkých problémů současnosti je, že každý herec mudruje, nerad bych se k ním připojil. Ty hele člověče, tak to já jsem se nesetkal. Já mám pocit, že většina herců hraje krásně, jako Honza Budář. A... No když hrajou, ale pak je druhá věc, kromě hraní, oni někdy mají pocit, že jsou filozofové, já to tak úplně nezdílím. Hele, nejkrásnější je ten život si užívat a moc nemudrovat a užívat si to. To souhlasím, to s tebou souhlasím. To budu souhlasit, ale i pro jednoduchý lidi, jako jsem. Ale to já jsem taky jednoduchý, jinak bych to nenatočil. No, život si užívat, o tom není pochyb. A kdybych chtěl tak jednoduchá definice života, je to jenom čas. Jenom čas. Ano. Čas máme všichni stejně krásný. Ale pro mě no nemáme třeba... stejně krásný. Ale máme. Někdo má kratěnkej. No, ale i to je krásný, že si tady místí něco, ty objevíš tady a zahraješ si prostě roli Honzy Krause. Jak se ti hraje role Honzy Krause? Počkej, nebudeme tady dělat psychoterapii. A jo, promiň, mě to tak jako napadlo. Já jsem se zase dostal do role, promiň. Co je pro tebe realita? Ne, ale je, máš tak... rád lásku? Já jsem chodící láska. Ty jsi chodící láska. Tak si pochopil smysl života. No já myslím, že jo. Tak podívej, já nemám... Máš strach ze smrti? Já nemám... Ne, ale já a já už jsem se do toho dostal. Já to vidím, že to na tebe vlítlo, ale já nemám ani tu potřebu klásit ty otázky. Já žiju tak šťastně, že mě žádné otázky tolik nenapadají. Abych se zaobíral tím smyslem. Ten je mi jasný a daný. A to je? Šťastně žiju. Ty, Honzo, tak si asi objevil tajemství a smysl života stejně jako já. A to znamená, že nemusím ani na ten film? Nemusíš ve své podstatě. Pokud se o sobě nechceš ještě něco víc dovědět, jak se dá krásně žít, ale pro mě to... Myslíš, Honzo... ještě líp než žiju, to myslím, že... Hele, jde to, Honzo. Jde myslím to. Myslím si, že to nejde. Jde to. Ne, já myslím, jde to. Ne. Ne, nemyslím, jde to. Že to nejde. Ale tak ty se tomu věnuješ řadu let. Dokonce... Možná řadu životů, Honzo. No, tak to je jedna z věcí, kterou ty vyznáváš, a tak s tím mám problém trošku. Myslíš si, že jsi tady poprvý, jako, nebo? Ne, tak... Na to, jak jsi šikovnej a zkušenej, bych si řekl, že máš za sebou minimálně 1000. Já vím, no, tak podívej, já nemůžu nikdy říct, tak to není, protože na to důkazy jaksi nenajdu. Mm-hmm. Že jo, stejně tak, jako ty nemůžeš říct, že to tak je, protože ty důkazy taky nenajdeš. Ty hele, ale na něk... Ty hele, ale nenajdeš. Ty hele, no, ale nenajdeš. A už jsme zase u toho. Už jsme zase u toho. No. Ale podívej, na druhou stranu vždycky mně to přijde, že je to v tom trochu píchy. Jakože ty, co jsou tady pořád, mně přijde pyšný. Proč si myslíš? No proč by tahle runda lidí zrovna se pořád opakovala? Hele, jakým ale, právem? Jakým zákonem? Jakým právem, jakým zákonem? Někdo je tady díl a někdo je tady kratší dobu. No, ale že znova. No, protože to ještě nepochopil, já jsem tady taky hodněkrát, no. Tak jsem to tak ještě pořád nepochopil. Já mám pocit, že jsi první tentokrát. První tentokrát. To je premiéra. Jo, tak jsem hodně rychlej teda, děkuju ti, Honzo. Ale vím, že to lidi vyznávají, já to nikomu nezazlívám, nebo nekladu k tomu žádný odpor, ale není to směr mýho uvažování. A tak v pořádku, protože... Mně se líbí, že někdo je, pak není. No, teď to je v pořádku. Každý máme svobodnou volbu, takový, vybrat, už je tu znova tentokrát, ale takhle, nebo to... Tak ale já byl xkrát na regresech, setkal jsem se s 1000 lidma. Raymond Moody o tom napsal x knížek, život no, po životě a tak dále. No, knih je o tom plno. Needed experience, blízká setkání se smrtí, který ti to přesně popisou. A pak jsou dokonce i pořady, kde ty lidi přímo popisují města a místa a lidi z minulých životů a ono to souhlasí přesně. A když teď jezdím s tím filmem Tajemství a smysl života, tak se ke mně přihlásila celá řada lidí, kteří si prožili minulý životy, viděli to jako filmy, popisují ty situace. A když se s někým měli hodně špatně, tak v příštím životě se ho třeba vzali jako manžela nebo manželku.
Já jsem taky poznal pár lidí, co si výborně pamatují své minulý životy, třeba. Ale jenom krátce jsme se tak setkali vždycky. V tomhle nebo v tom předchozím? Ne, oni vždycky mluvili o tom minulém životě a někdy taky se zajímali o můj minulý život, ale já toho nejsem příznivcem, nezdílím ten pohled, nezdílím tu víru. Je to víra. A je to v pořádku? No, a tak já ji nezdílím. No, takže, tak si to odžij jednou sem a tam a pak, až se probudíš, tak třeba budeš překvapený. No, abys nekoukal ty. No, když budu koukat. Když říká Rus, no, až takovou vachla Rus tam byl. No, počkej, takže situace. Já se probudím, koukám, Honza Kraus tam vedle mě, říkám, Honze, jak se máš? No, takhle hrozný to snad nebude. Může se to stát. Že jich se probral najednou někde vedle tebe, no, a byli jsme tam znovu. Ne, to myslím, že nehrozí, ale druhá pravda je, to je každýho věc a mám k tomu respekt, to patří k tomu, co si lidi určejí a co chtějí. No, na druhou stranu někdy jsou s tím problémy, protože lidi mají k tomu takový antagonistický postoje, že jo, nebo se jim. A tak žijeme ve svobodném světě a každý si to představuje. No zatím, no. Tyhle, Honzo, žijeme ve svobodnějším světě, víc než já si dokážu představit. Mě teď nějaký člověk napsal, že já, kdybych natočil tenhle ten film před pár desítkama nebo stovkama let, tak možná to dopadlo úplně jinak. To asi jo. Tak asi bych tady vůbec neseděl. Já si myslím, že žijeme v úplně přenádherný, krásný době, kdy si můžeme říkat, co chceme, kdy ty si můžeš říkat, co chci, já si můžu říkat, co chci. Dokonce mám pocit, že jsem tvoje zpožděný zrcadlo teď momentálně. No to jsi si tak rozhodl. To jsem si tak rozhodl, aby to bylo. No tak dobře. Čili já jsem úplně spokojený. Ne, tak Petře, tak ty jsi dělal plno pořadu a tak dále. To děláš pořád? Produkuješ? Hele, produkuju. Teď jsme dělali pořad pro Sky History a Netflix. A dělali jsme Top Secret UFO Project Declassified, což byly nejtajnější projekty o UFO za posledních dekádu. UFO. A to se setkalo po celém světě docela s velkým ohlasem, protože jsme udělali takový celý shrnutí od roku 1947, co se stalo až do dnešních dnů, jak se tady vyskytují ty mimozemské civilizace, co s nima je. A já jsem to trošku zaimplementoval nepatrně i do tajemství a smysl života, aby se vědělo, že tady nejsme sami. No a jak to teda tak vypadá podle tebe s těma? Vypadá to s nima dobře, jsou tady všude kolem nás, akorát je nevidíme a když je potom vidíš na vlastní oči, tak čumíš. No jak ty poznáš, že to je ona, že čumíš jako? No doslova do písmene, protože když třeba já nevím, za bílýho dne na Šumavě, takhle si kráčíš s 12 dalšíma lidma někde po chodníčku a, nebo po asfalce a najednou před tebou na vzdálenost 20 metrů rotuje krásný černý grafitový diamant ve výšce 6 metrů, vysoký třeba 4-6 metrů a vidí to 12 lidí dohromady, je ticho, klid. Já řeknu, když jsou krávy na jednom místě, tak tady někde musí být UFO, ukážu, všichni se tam otočí a všichni vidíme to samý, no tak potom se ti ta realita malinko změní. Počkej, ty jsi říkal diamant, že tam rotuje? Černý grafitový diamant ve velikosti 4-6 metrů, taková něco jako Cash Landrum byl ve Spojených státech, úplně to ten samý tvar UFO, černý grafitový diamant. No ne, ale právě jsem se chtěl zeptat, proč by to mělo být UFO, tak to může být rotující diamant. Je to rotující diamant v tom případě. Černý, velký, šestý. Ale zase lítaj diamanty. Bude pršet. No. Ale každý vidíme to, co chceme. No nepršelo, bylo krásně. No, že ráno se bude říct, ježiš, tam je diamantů. A zavírám to. Ne, ale tak to taky, tak ono to teďko, že jo, teď se objevovaly nějaký starý archivy CIA a NASA a tak dále. To je nekonečná otázka, která taky je nevyvratitelná i zatím nepotvrzená. Ty hele, Honzo, ono je to potvrzený docela hodněkrát, ono jsou na to docela i jako opravdu archivy, jak to CIA, tak ta armáda, tak to NSA, všichni mají dokumenty, dokonce i v Čechách. Nakonec i... No oni mají dokumenty, tyhle Petře, že nevědí, co to je. Jsou i dokonce natočené věci a popírá se to, je tolik svědků, kteří už to viděli, že už je to nevyvratitelný. Ale jsou tady pořád lidi, kteří tvrdí, že to neexistuje. Ne, já neříkám, že to neexistuje, ale říkám, že to není úplně potvrzený. Já říkám, že to je úplně potvrzený a ty říkáš, že to neexistuje. Ty hele, Petře, já říkám, že to není úplně. A já říkám tedy Honzo zase, že to je potvrzený. Ty vole, ale Petře, já fakt říkám. A já to ty vole říkat nebudu, Honzo. No, ale tak teďko si udělal tenhle film a budeš dělat něco dalšího, nebo máš takový koncept? Hele, koncept by byl dál, kdyby to mohlo pokračovat jako v tomhle tom duchu, ale já jsem se teď opravdu vyčerpal. To je to teď zrovna akorát v kinech. Já chci dopsat knížku Tajemství a smysl života, to bych strašně rád udělal. A potom se uvidí, co se bude dál. Děti by chtěli, abych natočil další komedii, což by bylo fajn, protože já myslím, že bez humoru nejde pochopit život. Prostě humor je strašně důležitý do života a kdo nechápe humor, tak nepochopí ani život. Takže komedie je jedna verze a druhá verze by byla vlastně jakoby
ještě hloub žít, než je tajemství a smysl života, ale já nevím, kolik těch informací, pokud je do sebe naseješ a pro mě jsou pravdivý, můžu vůbec zveřejňovat, aby to druzí vůbec pochopili a souhlasili s tím, že to vůbec takhle může být. Je to stejně jenom nabídka, protože pravda jako taková neexistuje. My se na pravdě pouze shodneme, jaká by mohla existovat. A všechno, co je, jenom nabízím, aby to bylo bez utrpení, aby tady bylo víc lásky a tyhle ty věci. Takže kdybych šel hloub, byl bych rád, anebo to skončí u komedie. Dobře, Petře, ale já jsem plnej dojmu s tebe, moc rád jsem tě viděl. Petr Machler!